k těm luxusním stánkům, jo. Já vlastně si říkám, no jo, teď vlastně já jsem úplně zapomněl na to, že se v těch stánkách ještě dělají třeba párky, že jo. Takže vlastně v tom okruhu, který bude zároveň chladit a zároveň ohřívat, by vlastně mělo být jak ohřívání horký vody, jo, pro čaj a pro kafe, pak vlastně toho boileru následně, jo, protože nejdřív by se měla voda uvařit, pak by teda se měl ohřát asi boiler, že jo, ale předtím by asi mohlo být ještě ohřívání párků, že jo, ono by to ty párky asi nejspíš jako ohřálo jako dobře, tak si říkám jako, že ještě jako tam šoupnout ohřívač na párky, možná to pak ještě nechat proběhnout vaflovačem třeba, nevím, možná by se toho nechalo jako vymyslet víc, jo, možná, že takhle navrhnout stánek, aby jako opravdu fungoval, jako že by to nebylo od věci. Si říkám, že kde jsou ty inženýři, kteří vlastně začnou navrhovat tyhle ty systémy, jo, kde máme studijní obory prostě, ekonomika provozu, jo, kde to vlastně je. Asi jsme to zapomněli někde v minulosti, asi jsme přeskočili pár lekcí a ten funkcionalismus, který jako byl, jo, za pana Bati, tak si myslím, že ten funkcionalismus byl takový neúplný a že ten opravdový funkcionalismus vlastně teprve teďka jako přichází, že to lidem dochází. A říkám si, ono tam vlastně nemusí být vůbec jako vysokoteplotní čerpadlo, protože až to všechno proběhne takhle těma ohřívačema, jo, tak pak vlastně to vychladne jakoby samo, že jo, pak to jde do toho chladiče, jo, se to vrátí do toho chladiče, tam se to teplo vyzáří a pak vlastně do atmosféry a pak vlastně to médium, to nejspíš to solární médium nebo to médium, který bude zvládat takhle vysoké teploty, pak půjde do toho výměníku s těma chlaďákama nebo do toho výměníku od těch chlaďáků, jo. Tak si říkám, že to je ten bod, kde vlastně bude to čerpadlo připojený, jo. Buď to tady, nebo za tím výměníkem a vlastně nebude jako namáhaný, jo. Vlastně nebude namáhaný, takže možná, že ideální teplota pro to čerpadlo, který bude vlastně honit to solární médium, možná, že to bude ideální místo, bude za tím výměníkem, aby když to třeba bude topit v zimě, že jo, tak aby nedocházelo jako k nějakému podchlazování a namáhání, jako aby v tom čerpadle nebylo, jako nebyl moc velký rozdíl teplot, tak možná, že by to mělo být právě za tím výměníkem, aby jako když se to médium ohřeje od těch chlaďáků, tak tam bude, já nevím, třeba 20-15 stupňů, třeba uchví kolik, jo, ale nebude to prostě tam mechanicky namáhat, takže by to čerpadlo tam mohlo vydržet jako běžet sakra dlouho, jo. Takže a pak teprve to půjde do těch solárů, kde se to napere na tu obrovskou teplotu, která pak vlastně ohřeje to kafe a ty párky a ty wafle, nebo upeče ty wafle. A si vlastně říkám, že jakmile se vlastně ráno rozední, tak se celý ten stánek rozeběhne, jo. A přes den prostě pojede zadáčo, jo. Protože když se celý fotovoltaikuje, tak vlastně on pak pojede celý den zadáčo, jo. A teď jsem koukal někde před rokem, nebo možná asi před rokem, že vlastně ty panely, které vlastně generují to teplo a tu elektřinu, tak oni by možná stačili na běh toho kompresoru pro ty chlaďáky a pro to čerpadlo, pro nějaký ledky. Sakra, zasnulo mi to tady. Já to teď nezapnu za jízdy. No takže si říkám, že to není od věci navrhnout takovýhle stánek, který prostě poběží jako zadáčo. Jo. Že tam člověk přijde
Ono se mu to ráno s rozedněním rozeběhne a prostě do pozdních hodin to poběží. Takže si říkám, že takový stánek by nebyl marný a docela bych ho jako chtěl, jo. Ale kdybych na něj měl. Takže to je k ekonomice provozu rychlého občerstvení a tak nějak k luxusním stánkům, no. Že v noci se má spát, že jo, a ve dne se má žrát.